David Hasselhoff 2. Akce, kamera. Ty to umíš, tak co tě to nebaví? Hezky, Emiš. Tak, šikovný. Arturku, pojď za mnou. Tak, šikovný. Tak. Za paničkou, šup. Vypnu si to mi, ne? Ne, to vypnu. Pojď, Arturku, pojď. Ty hrozný paša. Ty hrozný paša. No? Tak pojď, plánem zpátky, víš? Arte tady, pojď za mnou. Lave. Nestačím Arturovi. Vypnout.